Prase, fakt, že jo. A já na to bez kámo, mě už to nestačí. No, on už si ale nalil. To má blbý jako. To je prase, ty A počkejte na mě. a povíduj prase, Míšo! Míšo, dělej! Co se blije? Míšo! Chcete chvíli počkat. Prosím, Míšo! Jochu. Já mám víc, takže nekecej, Jochu. Dělej! Tam to padáka. Počkej, já to mám víc. A já si se budu najedí. Čuky, natáčíš to. Dělej. Vidíš to, tvůj prase, a ještě vodky. Dělej. Tak Já umí do prase tě čuráku. Já první. Hlavně honem, já nemám moc paměti. Mě polejváš, vypadni si. Dělej, Čuky, to ne do píči. Míšo, honem. Ty vole, dělej. Až pojďte, ty mě tam ještě podpoluji, ty vole. Hej, ty jsi mě polil, kámo, ty jsi to. 3, 2, 1, teď. Jako bych koukal do zrcadla. Tohle to jsou čistácie. Chutnají úplně stejně jako čistácie, ale vyrábějí se